a hezky si to těstíčko propracuju, jo? Propracuji tam vajíčko. Ne, vůbec žádný věci, jenom opravdu jakoby hladká mouka, voda, jo? Takhle hezky se vám udělá to těstíčko. Se ho trošičku rozděláme. Tradiční způsob je, jak všichni asi znáte, tak oni to vlastně jakoby takhle pláce, jo? Takže si z toho udělají tu placku a pak vlastně tu placku takhle přehazujou vlastně jakoby přes ten ukazováček, aby se jim to vytahovalo, jo? Tak, vezmu si takhle tu placku. Trošku si pomoučím a teďkon dávejte prosím pozor. Nepotřebuju tam moc té mouky, aby jsme ji tam neměli hodně, ale je to, aby to bylo taky hezky vláčný. Začnu úplně od začátku a vlastně jako jedu, netlačím, začnu v prostředku hodně tlačit a dojedu až do konce, kdy přestávám tlačit. Jo? A zase. Důležitější je tam opravdu jakoby vytlačovat takhle, protože aby ty strany byly vlastně jakoby zaobleny. A potom si to ukážeme, proč, protože ta placka se musí prohřívat zevnitř, aby nebyla syrová. Na povrchu ona se udělá, ale vevnitř může být trošičku syrová. Ona by se měla nafouknout a vlastně jakoby ten teplý vzduch vevnitř to těsto vlastně jakoby udělá už hotový, jo? Takže zase. Normální hladká mouka. Normální klasická hladká mouka, jo? Pálička musí být strašně moc rozpálená. Potřebujeme právě tady ty pálečky, které si tady rozpálit až na nějakých těch 300 stupňů, což si nám trošičku jakoby přiblíží tomu tam. Ale pokud nemáte plyn, tak to nerozpálí. Pokud nemáte plyn, tak vám potom řeknu další věci. Ale teď už se strašně zdržujeme. Potom, až budeme vaštit, tak si všechno tady to řekneme. Nezapomeňte na to, kdybyste měli nějaký dotazy, ale já bych sem rád už jakoby to pokročil. Tak, vezmeme. Je důležité, aby jsme to zbavili té mouky, takže to hezky takhle vlastně jakoby sundáme z toho. Dáme to na tu pánev. Já jsem použil docela dost těsta, takže je to docela velké. Tak, teďkom to tam necháme, hezky se nám to začne nafukovat. Necháme to nějakých 8-10 sekund z jedné strany. Poznáme to vlastně, když se koukneme, aby se to tam trošičku jakoby opeklo. A není to tak třeba? Tak. Nevadí. Okay. Teď už by to mělo být OK. Začne se to trošičku víc nafukovat, tam už to necháme kratší dobu. Jo. Vezmeme to a dáme to přímo na ten oheň. A teď by se to mělo začít jakoby nafukovat. To je právě ta myšlenka toho, aby se to vlastně jakoby dělalo z toho vnitřku. Jo? Takže hezky takhle párkrát. Dokud si to nafukuje, tak to nechte bejt a nic si nedělejte. Pokud si to přestane nafukovat, už to sundávejte. Jo? Vidíme, že to furt jakoby něco dělá. Vidíme, že tady to je míň, tamhle je to víc trošičku, takže to dáme zase jakoby třeba takhle, aby se to hezky nafouklo ve prostřed. Jo? To na indukci asi neudělám. Na indukci neuděláte. Dáme to, pokud to máme hotový, dáme to vedle takhle na pekáček. Vezmeme si tady mašlovačku. Vezmeme si trošičku toho másla, ne moc, nepřehánějte to. A jenom takhle. Třikrát, čtyřikrát pomažeme. Vezmeme útěrku, skládáme je na sebe, aby nám nestvrdly, aby se zapařily, aby byly hezky měkký, aby se daly používat. A hezky takhle pěkně přikrajeme. Jo? A hezky pěkně skládáme na sebe, ať se zapaří.